18 598 korun. Přesně tolik se vybralo do pokladničky v kostele Nejsvětější Trojice v Zahořanech na benefičním koncertu, který se konal v úterý 5. září. Pro záchranu zahořanského kostela zahrály české housle a bretaňská harfa. Je to vlastně náš takový první větší koncert ve smyslu, že jsme ho více propagovali i vlastně v Litoměřicích, že to není jenom pro místní obyvatele, takže se hrozně těšíme a těšíme se na muzikantky, které nám představí asi hodně zajímavý program. Jitka Malčík a Celestine Dodens se potkali v Praze v roce 2012 a o rok později vydali první společné album. S nabídkou koncertu Spolek pro Zahořany oslovili, protože dle svých slov rádi hrají na magických místech. Budeme hrát skladby celého světa a na vlastní autorské skladby taky. My rádi hrajeme na místech, která mají silný příběh a genius loci, a tady to rozhodně tak je. Takže se moc těšíme a máme dokonce spoustu skladeb, které našly inspiraci právě na takových místech. Takže tady to je pro nás velký zážitek a vlastně odměna tady hrát. Těším se na koncert. Tady je to krásný. Já jsem z Británie a bydla jsem chvilku v Čech a to tady jsem poprvé. Těším se, tady je dobrá akustika a jo, to bude krásný. O záchranu kostela Nejsvětější Trojice Spolek pro Zahořany usiluje už 10 let. Za tímto účelem zřídil také veřejnou sbírku. Do loňského roku vlastně ty opravy nebyly tolik vidět, protože všechno se to týkalo statiky kostela, která byla v havarijním stavu a vlastně do toho kostela se nemohlo. A my od loňského roku můžeme konečně přivítat lidi i vevnitř toho kostela, to znamená, že i vlastně to může lidi víc, i víc těšit a přináší to těm lidem i jako místním lidem, kteří jako vlastně často i pravidelně přispívají na opravu kostela, tak to přináší naději, že neděláme nic nadarmo a že se to povede. Další akce se bude v zahořanském kostele konat v sobotu 23. září. Pro záchranu kostela tentokrát zaspívají tři sbory z Litoměřicka. Teďko finalizujeme opravu vlastně hlavního průčelí a střádáme peníze postupně, že obejdeme celý kostel a vlastně bude oprava pokračovat, co se týče štukové výzdoby. A potom chceme zahájit i opravu výdřevy v kostelní zvonici a samozřejmě i štukovou výzdobu kostelní zvonice. Veškeré informace o činnosti spolku, opravách kostela a veřejné sbírce najdete na webových stránkách www.prozahořany.cz.